Zvířata. Často se setkávám s tím, nevím, jaká je tvoje zkušenost, že nikdo nechce do svého bytu kočku, psa. Z jedné strany je to úplně pochopitelné, ale z druhé strany prostě dovolit zvířata. To si myslím, že dokáže tu nemovitost opravdu oddělit od té konkurence jako docela zásadně. Doporučuji udělat si pohovor nejenom uh, s nájemníkem, ale i s nájemníkem čtyřnohým třeba. A člověk si myslím jednoznačně zjistí během pár minut, jo, jestli to zvíře je vychované, není vychované, jestli prostě všude lítá, kouše všecko. Z tohoto bytu vychází nájemník a za ním německý ovčák. Ten byt má laminátovou podlahu, to znamená, i kdyby ten ovčák byl sebevychovanější, tak prostě na té podlaze po jeho odchodu budou vrypy.